Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u pokračování mé walkthrough série na hru Doom 3 s vylepšenou grafikou, českým dubbingem. Prostě jako obvykle to všechno máte sepsáno v popisku videa. Tohle to už je několikátý díl téhle série, takže už to opravdu opakovat nebudu. Podívejte se do toho popisku, všechno to tam je, včetně playlistu, kde tady tuhle tu herní sérii právě ode mě naleznete od prvního dílu, pěkně seřazenou, a můžete se na to podívat a všechno to zjistit. Proto já se tady už rovnou dívám teda do nahrání hry a dneska teda nás čeká level Laboratoř Delta, sektor 3, takže co nás tam bude čekat, se za chviličku dozvíme. Takže sektor 3 obsahuje druhou generaci přenosových plošin, schopných teleportace na různé vzdálenosti na malou přijímací plošinu. Testovací komory musí být před experimenty zarezervovány. Veškerý přístup je možný jen pod přísným dohledem. No uvidíme, jak moc přísný bude muset být. Tak, jinak dneska na sobě sice nemám bílé tričko, ani černé tričko s bílými prvky, ale věřte, že pod tímhletím svetýrkem, rolákem, nebo jak se tomuhle vlastně říká, nejsem si úplně 100% jist, mám bílé tričko, takže zase jsem takovým tím ostrůvkem světla uprostřed temnoty, jak se i náš marňák tady na Marsu cítí. Tak, a zase tady v tomhletom levelu, pokud si dobře pamatuju, bude několik PDAček z audiology a tak, takže vždycky, když se budu pouštět, tak se zastavím na místě, abych prostě ty audiology, ty věci, co tam jsou řečeny, prostě nerušil zvukama hry a případně střelbou a tak dále. Prostě, aby to bylo srozumitelné, jo, takže klasika, no, abyste chápali, proč se vždycky zastavím a nejdu dál. Tak, jdeme na to. Je, Betruger. Má doprovod. Chňapavky a týpci s rotačákama. Dobrá kombinace. Tak, lékárničku zatím nepotřebujem. Tak co nás asi za těma dveřma čeká? No, jelikož tady hned na začátku je krev, tak... ne, to si budem šetřit. Do tohohle je munice dost, ale... otázkou je, jak daleko ty nepřátelé ode mě budou, protože hrozí, že bych mohl zranit sám sebe, ale... zatím to funguje. Je to trošku plýtvání munice, ale... baví mě to. Bum. Aha. Asi někdo odpálil most. No dobře. Oh, výbavička nepotřebujem. Stísněné prostory. No, přejdeme na rotačák. Hlečící stanice, takže tady otevřeme ty dveře, co jsou tady zamčený za rohem. Přístup povolen. No tak teď, kdybych měl v rukou ten raketomet, tak asi odpálím sám sebe. Naštěstí. Jo. Jsem si to uvědomil, použil jsem svůj výcvik. Ten, co nás čeká za těmito dveřmi? Pomozte mi. Tohle to asi kdysi byl býval most. A něco mi říká, že to nebylo zase až tak dávno. A zase, pomozte mi. Já už jsem to snad říkal kdy ve druhém, nebo ve třetím díle, nebo kdy to bylo vlastně poprvé. Nepomáhám někomu, kdo se mi neidentifikuje, sakra! Ty, ale to je docela zajímavě zničený. Skoro to vypadá, jako by to zničilo zlo samo! No, nebo to někdo hodně rozpálil a ono se to tak nějak... to je taky pořádná díra, koukám. Nějak celý rozstavilo. No nic, tak co pak je tady? Záchody. Headshot. Ale no tak. On mě zahnal až na záchod. A potom ho zaneřádil krví. A já, že jsem smrtelný. No. Zahnat mě až na záchodky. To je síla. Tak co pak tady máme? Munici, jo. Zatím nepotřebujem, to si budem šetřit. Tady někdo rozbil sklo. Je, ale stále se částečně v něm vidím. Fajne. Nějaký tmavej. No, to je to lepší. Tak, jo, pláty.
pláty ty budu prioritizovat. Hello! Zkoušej to a zkoušej, ale moc se jim to nedaří. Tak, teď už je dobrá chvíle si tady zaběhnout pro tuhle tu lékárničku. Dobrý, můžeme dál. Použijem tohle. Kdo to říká? Tamhle je hajzo. To přežil. No. Furt tu plazmu dávkuju nějak nevhodně. Vždycky většinou je o jeden zásah. Ještě někdo? Haló? Tady ještě někdo mluvil. Ho. Ale nikde už to není. Lékárnička, tu zatím nepotřebuju. A, PDAčko. Notebooky. Ty už to zabalili. A nebo je to spořič. Ale se mi říká, že tohle nebude spořič obrazovky. I když vypadá trochu cool. No ale... už je toho trošku dost. A moc. Časák, ten si už jsme už viděli. Ale jsou zaneřáděný. Tady dělám ještě větší bordel, než tu je. Jde, i když myslím, že toho si nikdo už nevšimne. S tím, jak to tu vypadá. Notebooky. Ty se koukám, už usadili. Fajné. Tak, a PDAčko. Yeah. Storage, skladiště. Tam se asi nedostanem. I když počkat, tam je nějaká plošinka. 3, 4. To budou možná ty teleportační plošiny. Kdy to by mohlo být? No, uvidíme. Tak, co je v PDAčku? Takže neřív zprávy. Frank. Okamžitá lékařská pomoc. Doktore Serrano. Nebo Kerano. Kdo ví, jak se to čte. Členové vědeckého týmu Delta nedávno hlásili vážné případy podrážděného chování a nespavosti. Věří, že tyto problémy přímo souvisí se současnými pokusy s teleportací. Hlaste se prosím co nejdříve v Deltě úroveň 3 a pomozte při jejich ošetření. Děkuji. Tak, žádost o pomoc. Momentálně nemůžeme vyhovět vaší žádosti o vyslání dalšího lékařského personálu do úrovně 3 Delta. Jak sám víte, lékařského personálu během posledních 2 týdnů výrazně ubylo a zvyšovat dále pracovní vytížení již není možné. Ve skladišti D31 naproti kancelářím spodního terminálu se nacházejí přebytečné lékárničky. Kód ke skříni 317 je 841. Okay. Se bude hodit a osobní zvukový záznam je tady. Toto je osobní zvukový záznam doktora Franka Serrana ze dne 19. září 2145. Procházel jsem ty Bedruggerovy návrhy, jak získat soustavný, nepřerušovaný příkon teleportační jednotky. V současné době dokáže naše systémy vyprodukovat výboj, postačující otevření portálu jen na 10 až 15 vteřin. To je dost na to, abychom mohli odeslat tým, ale rozhodně to nestačí pro větší zařízení. Technici z komplexu N-Promis sdělili, že bychom teoreticky mohli poměrně snadno zvýšit čas aktivity portálu až na 45 vteřin, ale bylo by nutné přesměrovat energii z centrálního zpracování. Vypnout zařízení na tak dlouho si přitom nemůžeme dovolit. Energetické požadavky tohoto systému jsou takřka astronomické. Jen pro komoru 1 sajeme proud ze 3 žil N-Pro. Netuším, jak bychom mohli dokázat udržet aktivní přesun déle než 60 vteřin, aniž by bylo zapotřebí zcela přepracovat rozhodnou síť teleportu. Budu se nad tím muset pořádně zamyslet. Doktor Frank Serrano končí. Serrano, OK. Tak, už máme jasno ve výslovnosti jeho jména. Či příjmení. Ale teďka v každém případě jsme teda... spustili cyklus komory. Hello. Yeah. Ojoj.
nepřeju. Už si na mě chtěl povyskočit. Ale stihl to naštěstí. Dobrý, takže... Radši si tady v klidu pustíme další PDAčko. Han Lee. Tak, nějaký zprávy? No, Ostroha Delta. Informace týmu Ostrahy. Hane, vzhledem k onomu incidentu z minulého týdne bude tým Ostrahy Delta Security skladovat ve skříních 386 a 387 poblíž první teleportační kabiny dodatečnou výzbroj. Jakmile tato výbava dorazí, změníme přístupové kódy na 836. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, audiology. Hlášení expedičního týmu. Toto je zvukový záznam asistenta administrativy Hana Lee ze dne 16. října 2145. Proč jsem to zrovna já, na koho spadne vždycky ta nejhorší práce? Dnes dopoledne byly během výpravy kompletně zničeny. Obrněná četa a první vědecký tým a jsem to samozřejmě já, kdo musí sepsat to zvláčení a odeslat tuto zprávu na zem. Samozřejmě. A tak jsem tady a dávám si první ranní kávu. 5 hodin spánku, žádná sprcha a 20 mrtvol, ke kterým musím vyplnit lejstra. Tedy, ta těla jsem vlastně ani neviděl, ale šušká se, že je někdo vážně dost dobře porupal. Všichni na celé základně jsou vyděšení. Betrugra nemůžeme nikde najít a máme spoustu otázek, na které nikdo není schopný odpovědět. Slyšel jsem taky, že do výbavy příštího týmu chtějí dát i BFGčka. Jestli si sebou berou na další misi takovouhle palebnou sílu, tak už asi nechtějí nic nechat náhodě. Jo. Tak se tady, jo, to jsou jenom osvětlení. Kdyby někdy mohl být nějaký secret. No ale, já je tu úplně lovit nebudu, od toho tu nejsem. Tak. Další. Toto je zvukový záznam asistenta administrativy Hana Lee ze dne 20. října 2145. Když už jsem si myslel, že moje práce nemůže být horší, ukázalo se, že může. Vědci z Delty poslali před 2 dny portálem výzkumnou skupinu, ta se ovšem ve stanovený čas nevrátila. Na vysílačce se nikdo nehlásí a dokonce ani náš sledovací systém LZ je nemůže najít. Obáváme se, že jsou po smrti. Ztráty na životech jsou jedna věc, ale něco jiného je ztráta našich proprietárních technologií. Tým sebou měl nejnovější modely BFG a máme strach, že padly do rukou těch, kteří je zabili. Nevíme, kdo nebo co za tím portálem je, ale navrhuji, aby operace na druhé straně portálu pozastavili do té doby, než zjistíme, co se s našimi zbraněmi stalo. Děkuji, konec záznamu. To se dá pochopit. Tak. Dekontaminační proces zahájen. Já budu ale čistoučkej. No, potom všem. Dekontaminace kompletní. Hezký den. Potom všem, co jsem si tady už prošel, to není čemu divit skoro. No. Jo. Imp tady po mě chtěl vyskočit, super. Toho jsem vše stihl odbouchnout, ale toho... Toho chňapala potom, to už jsem nestíhal. Ne, ne, to jsou ty skříně. A 8... 36? Jo, 836. Tady to ještě sbírat nebudu, uvidíme co za dveřma nejdřív. To mě baví je odpalovat. Tak. Dobře, a teďka já se nemůžu vrátit zpátky, protože jo, to se zapně. Super, no tak se tady trošičku dovybavíme, no. Tak, tohle ještě brát nebudu, no to ještě je čas. Jej. Jde za dveřmi. Mrtvej mariňák. A jejej! Krev a... Au. Tohle už jsme chvíli neviděli, co? Sakra. Tady fakt začíná prorůstat celou základnou zjevně. Dobrý, radši se tomu vyhnem. A náboj do rotočáku. Oj, teleportační plošinky a... A sakra, jiná cesta odsaď není. Ne, já tím zase budu muset projít. A mě to docela jednou i stačilo.
Ne, budu se tím muset asi proletět znova, to tak vypadá. Čo to, židle se mnou cestovala. To, dobrý. Tak se tady máme. Prosím, zvolte cíl teleportace. O. Plošina 1, plošina 2. Takže já jsem teďka... Kontrolní stanice. Plošina 1 vybrána. Ale tady, tady ta hned naproti, ne? Plošina 2 vybrána. Plošina 2 to bude... Jakož tohle je kontrolní stanice, tak to by mělo být nade mnou, tak tam chci, jo. No, s trochou štěstí to možná i přežiju. Jo, super. A, tady jsem odpál toho idiota s rotačákem. Vedle, jak to minul, tak to bylo rozkošný. Jo, revenant debilní. A co je tady? A další dekomprese. Ne dekomprese, dekontaminační komora. Dekontaminační proces zahájen. Začíná být až příliš čistý. Dekontaminace kompletní. Přeji hezký den. Moje trpělivost je u konce. Ten rotační kulomet není úplně přesný na větší vzdálenosti. Tak jdeš za mnou nebo ne? To... Jsem to přežil. Hajzl. A ještě ke všemu jsem dělal bordel ve skladišti. Ha. A impové, ty jsou v pohodě. Jo, ale nesmí člověk stát u krabice, která ho zastaví, aby se nemohl uhnout. Ah! Sakra. Ještě něco někde? Ne. No. Vezmu tu vestu. Máme náboje do plazmovky. A. Já to přejdem na chvíli rotačák. Brání v zavření dveří. Tady jít nemůžu. A tam jsem předtím byl, jasně. Tak jo, pomalu se posouváme dál. Podívej se kolem sebe. Všichni jsou mrtví. A ty se k ním brzo přidáš. A do prd. Aha. Aha. Tak. Ne, nepřidá. Au, tady ty dveře někdo pěkně zaneřádil. To by se tady všude nesměl povalovat tolik vybavení. Tak by jsem se k ní možná i přidal. Ale jinak jsem v pohodě. Násobníky. Čítače. Granáty. Super. Tak jo. A za dveřmi se skrývá. Nic. Tak nic, no. Otevřít oblast, vyléčit. Tak otevřeme oblast. Přístup povolen. Zdraví je tu všude dost.
nějaký věc. Vezmu. Kde se tu zase vzal? Sakra. Idiot. Furt. Já musím jenom léčit. Sorry za chvilku na tu léčbu, začnu už být inertní. Nebo jak to správně říct. Si nejsem úplně jistý. Což prostě na mě přestane už působit. Už do sebe rvu tolik lékařských látek, že za chvíli možná se na nich stanu závislej. Okej, tady to vypadá hodně zajímavě. Aspoň, že tím samopalem se dá trefit. Tak, to tím nepotřebuju. No. What the hell? Jak se sem tohle dostalo? Ježišmarja. Si to tady koukám? Ty bytosti z jiné dimenze? Začínají docela upravovat podle obrazu svého. Provlíknu. Yeah. Granáty. Plazma. Kokot. Počítač je chlazený. Olej pravděpodobně. Ty v nějaké jiné nevodivé tekutině. Nepotřebuju nutně. No. Zveden. To byl nějaký moc skákavej. Tak jo. Jiná cesta dál asi nebude. Tak se vydáme tudy. Tudy ne. Tudy ne. Tudy ne. I když... Proč jsou tady ty odbočky, ještě nikam nevede? Podezřelý. Okej. Okay. Super místo k vylezení. Dveře, dveře. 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 To byl asi místní kontrolor. Tak jo. Ale rakety, super. Cyklus komory. Selhání komory. Je to bude asi tahle komora. Je, ale ta už to má spočítaný. Jste mi to nandali. Já vím. To je hrozně vtipný.
těma sudama jsou věci. Pusťte mě k tomu. Tak, super. Tak. No a další rachejtle. Štěstí jich máme dost. Tak. No. Na množství munice rozprostřené tady se opravdu nemůžu stěžovat. To znělo jako Revenant? Ne. To není Revenant. To útok přežil. Bouchlo takhle jako volněji. A je. Mám. Moje raketa je rychlejší než jeho. A tak to má být. Ať to zní jakkoliv. A další teleportační plošina. Tentokrát trošku větší. Munice. Plazma, lékárna, munice do pistole, tu už jsem nějakou dobu nepotřeboval. Naštěstí. Tak, co pak je tu dál? Že to nikdo jiný nehlídá? To byl ten Revenant, jo? No dobře. To ještě není aktivovaný, rozumím. Tak jo. Něco mi říká, že opět budu cestovat. Prosím, zvolte cíl teleportace. Tak, kontrolní stanice 2, tady jsme. Tak, plošina 2. Plošina 2, vybrána. To je někde v trapu. Plošina 3, vybrána. To je taky někde v trapu. Plošina 1, vybrána. A to je tam dole u toho skladiště, ta nepotřebujeme, že jo? Dobře, takže otázkou je skladiště 3. Plošina 3, vybrána. Skladiště zní dobře. No tak zkusíme skladiště. Když už nevím, kam to vede, ty dvě věci. Doufám, že to není tady dole. Tím jsem se opravdu naštval, no. Schutí do toho! No, skladiště. No. OK. Dobrý. Tak jsme ještě nebyli, tak to je právě dobře. Mimo dosah. Hajzle. To bylo co? Kromě toho, že jsem tady rozbil světla. A ještě tam je hajzl. Ha. To je výhoda, když má člověk dost raket, může blbnout. Jo. Tak. Můžeme dál. Furt to zkoušej a furt to zkoušej. Takže by tady už nebylo nic zaujímavého. Vypadá to tak. Most! A Petruger zase ho zamknul.
Jo. Ale ne. Ne. Takový rychlík, že dokonce už uhnují tím raketám. Fajne. Jo. No a dál. Podba. A dál. Tyhle ty tričky už jsem zvyklej. Hehe. Já tě slyším. Tak. A tady. Odemčeno. Odemčeno. Padný dveře. No, tak půjdeme dolů, no. Chudák je zmatené. Těžký to osud démona, který se zasekl o žebřík. Přece jsem frajer, jak to držím. Ještě šplhám po žebříku. No. Jak tady něco zajímavého? Nic. Rakety. Fajné. Sekvence v dekontaminační komoře inicializována. Tak jsem se už asi vracet nebudu. A jo. To jsem tu raketu jako pohltil svým pohledem, nebo co to bylo? Ne, nebudu to zkoumat, ani si nebudu stěžovat. Ty brďo, to nebyl dobrý. Se schová do stínu. Že tady nějaký mohl být. Tady je to furt zamčený? Jo, to je zamčený. Takže... Katale. Aha, a tady je PDAčko, takže sem se může dostat jenom skrze teleportaci. Tam je to číslo. To je dvojka, že? Jo, takže tohle je plošina číslo 2. No. Už zás? Dekontaminační proces zahájen. Chyba hlavního systému. Systém vypnut. Záložní systém nic, zapnutý. No. Nezastavil. Ještě se s tím musím naučit mířit. Je to nic moc. Zatím. Ale je aspoň tu prostor pro zlepšení. Takový munice do té pistole všude. Tak si trošku nasnadíme. Sakra vedle. Já jsem tady. Tak, tady něco zajímavého. Tak pozor. Počkat, takže. Plošina 1. Vybrána. Já jsem teďka teleportační stanice kontrola 3. Já jsem tady. Plošina 2 vybrána. Bezpečnost. A by mělo být tam, kde bylo to PDAčko. S trochou štěstí. No, tak jo. Tak to zkusíme. Úspěch. Jo, máme PDAčko. Super. Tak. Osobní zvukový záznam. A co to tady máme ještě? Teleportační přesuny.
Naše systémy dokáží vyvinout dostatek energie pouze na to, aby udrželi portály otevřené po dobu zhruba 10 až 15 sekund. To je dost času na odeslání týmu, ale málo na odeslání nějakého těžšího vybavení. Nemáš náhodou nějaký nápad, jak bychom mohli přesměrovat dodatečnou energii ze stabilizátoru do konvertorů? Mám pocit, že pokud bychom dokázali zvýšit záběr pole o 13%, mohli bychom získat plnou energii pro přesun a otevřít pole na mnohem delší dobu. Hodila by se nám jakákoliv pomoc. Díky. Frank Serrano. Jo. A teda osobní zpráva je... Toto je zvukový záznam doktora Martina Schulze ze dne 7. srpna 2145. Je třeba dodržovat pracovní postupy a před zapojením systému se ujistit, že jsou všechny teleportační ukazatele řádně nastaveny a uzamčeny. Dnes se v komoře 1 stala tragická nehoda, kvůli které zemřela jedna z našich šimpanzích samiček. Během kalibrační fáze vstoupila na plošinu a systém zasáhl zkrat, který ji... rozerval vejpůl. Zatímco se vrchní polovina těla objevila na cílové plošině, ta spodní bohužel zůstala na té zdrojové. Nedokážu pochopit, že jsme tento problém nenarazili už dávno, ale mám pocit, že od zprovoznění těchto systémů máme stále jen samé potíže. Nechápu, kde bere Betruger všechnu tu svou energii. Otročí v laboratoři 16 hodin denně a snaží se přijít na to, co naše problémy způsobuje. Proč to dělá? Asi chce, abychom vedle něj vypadali všichni jako flákači. Ale co? Během dalších pár dní budeme mít o zábavu postaráno. Budeme muset kompletně projít systémové záznamy, abychom zjistili, co přesně se během toho testu pokazilo. Doktor Martin Schulz končí a doufá, že příště se bude moci ohlásit s lepšími zprávami. Okej, tak a nás teďka zajímá skladiště 3. Vybrána. Jo, to bude asi to skladiště na začátku hry, jak tam nešli otevřít ty dveře, že jo? No jo, jenže to bych musel zase dojít až sem. Celou tu trasu tím levelem. No ježiš, to se mi nechce. A čtyřka? Plošina 4, vybrána. To je ta plošina hned vedle na začátku zase. No tak tam nechci. Čeká, takže... Plošina 1, vybrána. A v bezpečnosti jsme byli. No takže chceme do jedničky. Super. Ne, procházet to tady celý nebudu, jenom abych se podíval do skladiště. To sorry, na to jsem vybavený dost dobře. Tak. Jej! Tvoje snažení je tak zbytečné. Už brzy si vezmu tvou duši. Jo. Třeba tím, že tím cestuju tak často, tak se ty účinky nějak jako anulujou. Třeba. Je tu něco zajímavého. No. Ne. Zamčeno. No nic. Základna je to rozsáhlá, všude se holt nedostane. Nevadí. Tak jo. A za dveřma se skrývá. Nic. Okej. Tak. Laboratoře Delta 4. No a tímto končí tenhle ten level, takže zanechte zase nějaký ten feedback v komentářové sekci, rád se na to podívám, no a já se na vás budu těšit u další tvorby a dalších pokračování této série. Mějte se dobře a nazdar.